to jsme rádi, že jste přišla. Mně bylo divný, že máte dneska volno, no. Paráda. A proč se to chcete naučit? Jako, jaký máte koncept dál? No, naučit se vyrábět sýr mě nenapadá nic jako moc hezčího, než umět vyrábět sýr. Že ho budete umět sama dělat? No. A pak jako časem třeba bych, nevím, vyráběla sýr si sama na své farmě za 30 let. A váš partner má podobný koncept, že byste byli někde takhle jako farmáři? Ideálně to tak vidíme, no. To teď hodně lidí takových. Jo, tak je to takový ten ideální jako stav, když si člověk představí, že má něco, co jenom jeho, je tam sám a je v No, to jsem já. No. Tak to je. Já jsem takový farmář, akorát Jo. to nikdo neříká. A nedělám sýr. Já si pro něj dojedu. Tak můžete jít k naší farmě pak. No právě tak, když to budete mít někde poblíž, tak se můžeme dát dohromady. No a ještě mi řekněte, tak teďko jste dohrála Boženu Němcovou, ale hrajete ještě někde, ne? Teďka zkoušíme, teda blbý, to budeme hrát, ale teď zkoušíme v Činohráku Ekvu s Čičvákem. A je to super, já miluju tu hru, takže to vás baví. A s maminkou to někdy probíráte taky? Jo, s maminkou probíráme všechno. Jo, taky ve mě moc pozdravuji. Budu. Anna Kameníková. Dámy a pánové, naším dalším hostem je Karel Raška. Dezinfekce, pane Raško. Přesně tak, to je úzký profil. Jste zlatý, že jste to přines. Slyšel jste jí? Slyšel, aby jsme neporušovali předpisy pana ministra, Ano. pana Babiše. Ale slyšel jste, ona přišla od Italů rovnou. No, a já zase jsem přiletěl z Ameriky. Já vím. To je taky tam stav nouze, jo. A tam to teprve začínáme. No, tak začíná, no. Ale počkejte, já tady chci, protože jsem si říkal, že to je tak komplikovaný vás stručně jak si představit, tak jestli dovolíte, já bych použil sice nechvalit, imunolog, imunopatolog, na začátku profesní kariéry působil jako biochemik, v roce 2010 mu bylo uděleno vyznamenání medaili za zásluhy prvního